dala své tady papíry, protože se tak potí ruce i za tebe. Takže tohle byla Olga Petrová, já jsem z toho úplně hotová, ty jsi nejenom, že artistka, ale taky mám v papírech teda, že děláš cover, že jsi finalistka nejrůznějších soutěží, určitě si toho spoustu vyhrála, prosím tě, jak se k tomu taková křehká dívka jako ty dostane? To je jediná otázka, kterou ti teďka dám. No já jsem vždycky směla být gymnástka, ale moja matka mi to nedovolila, nechtěla, aby měla široký ramen. No tak když jsem odstěhovala se z domu, tak jsem začala s tím sama. Tak počkej, tak já předpokládám, že jsem neodstěhovala v 6 letech, tím pádem to děláš chvilku. Jako potom jsem dělala gymnastiku na vysoké škole a začala jsem akrobáci, jakoby. Ale tím jsem musela prostě dělat, co říká máma. Judo, tak, dobře. Tak já si myslím, že si zasloužíš obrovský potlesk, ale to je... Wow, tak to byla